To, že v Beskydech čas od času varují před medvědy, není žádná novinka. Většinou se najdou jen stopy. My vám ale teď ukážeme, že medvědi si klidně chodí po Rožnově. Před budovou místního kina jsme natočili hned dva, ještě že jim bylo teprve 8 měsíců. Jsou to miminka, jsou to medvědi hnědí karpačtí, středně velcí medvědi a za několik let ten klučina Hugo bude mít 300 kilo, Barunka bude mít tak 150, takže to bude ta dřina ještě větší. Ta menší je Barunka a tohle už je Hugo. Možná vám připadají povědomí, samozřejmě jde o filmové medvědy, kteří mají výcvik. Konkrétně medvíďata mají za sebou, kromě takovýchhle vystoupení, reklamní kampaň. Točilo se na Kokoříně u rybníka. Oni jsou vodomilci, byla to teda zabíračka, protože chtěli do vody. Nafotilo se, minulý týden jsme se vrátili ze Slovenska. Teď nevím, jak to bude dál. Přiznám se, že tohle jsem ještě nekomentoval. Tito dva huňáči, kteří přijeli na pozvání té klubu kulturní agentury, jsou výjimeční. Nekaždý medvěd může účinkovat v reklamě, hodně záleží na povaze. U medvědů se málo kdy povaha během života vyvíjí k lepšímu, k horšímu. Tito medvědi mají skvělou povahu, jsou kontaktní, nejsou kousaví, nejsou útoční. Předpokládáme, že to tak bude. Oni, jak porostou, tak ta hmotnost je sklidní. To znamená, oni pak budou chodit u nohy jako pejsci, jako ostatní medvědy, co tam máme. Takže samozřejmě nějaká bezpečnostní opatření v současné době děláme, aby třeba děcko neporazil, ale on nezaútočí, ale spíš tou svojí nehohrabaností, že se potká s dětskem a děcko upadne, takže to nechceme. On je to holka, no. Mně se nejvíc líbilo, jak jsme se ho hladili. Mně jsem je hladila na tlapě a na tlapě bylo strašně moksí v tom těle. Hlazení podle cvičitele Barunce ani Hugovi nevadí. Kdyby jim došla trpělivost, jednoduše odejdou pryč. Dětem se huňáči moc líbili, ovšem jejich radost měla své meze. Nechtěla by jsem to mít medvěda, protože by mě skákal na osmáky. Takovou vysokou klec v krybě jsou osmáci, nebo by je dokonce sežral. Ani ne. Protože by nám určitě dělal nepořádek. Druhý z dvojice odvážných mužů, kterého teď vidíte na záběrech, je pan Jaroslav Kaňa ze Žadce. Jak jsme se dozvěděli, doma nemá jen medvědy, ale taky tygra, který prý nedávno fotil reklamu se Simonou Krajnovou. Tak třeba tygra přivezou příště.